Mezinárodní folklorní festival Vsetínský Krpec se letos uskuteční a začaly už také jeho přípravy, které přinesly i novinky. Jedna z nich se týká termínu festivalu, který se ponovu bude konat o něco dřív. To znamená na konci června, nikoli v prvním prázdninovém týdnu, jak býval dřív. Tuto změnu jsme udělali s ohledem na to, že ve stejný termín je festival ve Strážnici a máme v plánu propojit a pozvat tady hostující soubory, které budou i právě ve stejnou chvíli na Jižní Moravě. Lákadlem Vsetínského Krpce pro diváky bývají pravidelně zahraniční soubory. To, jestli tomu bude tak i letos, se ještě ukáže. Samozřejmě scháníme, spoléháme na to, že bude eventuálně k výměně s ohledem na Strážnici. A jestli zahraniční soubory budou nebo nebudou, to samozřejmě bude záležet na opatřeních, která budou nastavené. My věříme, že už ta možnost bude. Dramaturgem letošního ročníku Vsetínského Krpce je Klára Blašková. Má bohaté zkušenosti v folklorní oblasti. Navíc je tam taková nestrannost mezi Vsacanem a Jasenkou, takže si myslím, že jsme šáhli po dobrém dramaturgovi. Tak tento ročník bude opravdu výjimečný, částečně i pro nás, kteří ho připravujeme, protože tak trošku nevíme, s čím úplně můžeme počítat, vzhledem k tomu, že spolkovou činnost a obecně veškeré kulturní dění postihla poměrně dlouhá odmlka, takže se snažíme do jisté míry i motivovat vsetínské spolky a obecně dění folklorních souborů nejenom na Valašsku, ale navázali jsme spolupráci a doufáme, že teda se nám vše zdárně podaří dotáhnout do úspěšného konce se spolky, které pracují na území České republiky a představují folklor národopisných menšin. Pořadatelé jsou tak v kontaktu s bulharským a polským souborem. Jedná se samozřejmě také se soubory ze Slovenska.